Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A dneska se podíváme na stroj M4 a 1 francouzský osmičkový prémiový metko, který už v poslední dobou ani moc nehraju, ale tato bitva byla, byla výroční, byla narozeninová, to znamená narozeniny v Blitzu znamenají, že máte jednou za tři měsíce na tanku zdvojnásobené kredity a z dvojnásobené kredity za bitvu a z zkušenosti za bitvu. A jsem si řekl, že proč toho samozřejmě nevyužít, zapnul jsem si uh, v střední boostry na fríčka, protože fialovými skrze čtyřnásobky došly, uh, takže uh, za tuhle bitvu jsem měl k nádherný počet fríček. No a vydal jsem se do bitvy. Uh, Mačlo mě to do devítkového matchmakingu uh, na mapě Kastilie, uh, z, ze severní báze na této mapě je pro mě tahle strana lepší z důvodu pro mě lepších možností na kopci, protože z toho kopce se lépe odstřelou nepřátelská TDčka protože jsou blíž než z té druhé strany. No a pokud máte TD, tak uh, váš camper post tady, kam se škrábe ten alien, takhle tadyhle, tak je prostě lepší. Vydal jsem se teda hnedka na kopec, protože tenhle stroj disponuje 10 stupňů deprese, Uh, a v docela uh, dobrou věží, je to hodně relativní, ta věž uh, není moc dobře opancířovaná, nicméně díky úhlům a velkému mantletu něco ocinká. Uh, hnedka první rána do na bohužel, uh, neudělala žádný damage, nicméně já jsem si vyčkal a hnedka to napravil. Uh, stroj nabíjí 8,5 vteřiny, uh, reload mu buffovali, dříve RealRisiečko mělo horší reload, nabíjelo asi 9,7 takže tento stroj, ačkoliv stále disponuje docela špatným DPMkem, tak to děle fakt slušný. Je to 105 mm, velmi přesná, základní munice APCR, prémiová, hitová, 200 pen na APCR, 250 na hýtu. Tady jsem měl vykřičníkovou ránu do Borsiga, takže jsem chtěl využít hečko za velký damage, bohužel to hečko mu dalo pouze splash, to znamená, že vykřičník za 240 damage, rozhodně nebylo, ne, ne, nebylo ono a uh, teď se nám tady spotnula t 4 uh, Ta moc dobře, moc dobře si zapamatujte, ještě v této bitvě bude mít uh, své slovo. Ona zasla, dal se mi ta na blinda, on mi ji bohužel vrátil a tady se málem spadl dolů, což by byl problém, protože bych dostal toho Borsiga, tenhle stroj je strašně snadno penetrovaný uh, goldama, teda, pardon, hečkama. A zrovna od Borsiga, protože tenhle stroj má na vrchním pátu 60mm a to je opravdu nic. Jinak ta t 54 stoková, což mě docela tady potopilo, protože s tím stokovým dílem nabí docela dost rychle a vidíte, že mi tady, že mi tady docela nepříjemný život, už mi ubral více než polovinu hápek. Tak, já mám 16 damage, 2 killy a čekám, co se bude dít. Nyní vyčkávám, až ta naše T54, která jede takhle sem, upoutá na své pozornosti animácký T54 a já budu moct jít něco dělat. Jak zajímavost, tahle by to byla hra na iPadu, proto takový trhaný otáčení kamery, protože když otáčíte prstem a ne myší, tak je ten pohyb trhanej. Já už v podstatě na počítači vůbec nehraju a hraju pouze na, na tači. takže teda proto. Já jsem se rozhodl, že nechám tu TP4 TP4, protože bohužel jí tam nemůžu nějak pomoct a viděl jsem, že tady jelo, jelo ST, tak jsem se po něm rozjel, tady jsem ho taky našel, dal jsem mu ránu a on neměl úplně nejrychlejší reakční dobu, já jsem si zapl adrenalin, který sníží mu reload na 7 slide na vteřiny a začal jsem ho tady párat, tady mám výhodu, že jsem docela dost pohyblý metko, on je opravdu plečkodní hevina, Tady ještě zakrtkoval ránu, to znamená, že Já si do něj můžu dát úplně v klidu. Tuhle tu ránu Mířil jsem na pás, bohužel jsem mu ten pás netrefil A nyní už je na ránu, to znamená, že Já teďka musím mít jenom rychlejší reak reakční dobu, což jsem měl Zabil jsem ho. Je třetí kill Vidíte, že damage counter ukazuje 3100 Nicméně byl tam ještě jeden ten blind na začátku na tu T-54 Která mi bohužel teďka dal další ránu já jsem jí tu ránu vrátil, bohužel on opravdu stihl nabít a trefil mě ještě jednou. To znamená, že já jsem už teďka není na ránu, což je docela velký problém. Věděl jsem, že to jsou narozeniny a že už mám docela pěkný nástřel a proto jsem si řekl, že nebudu, nebudu riskovat. Hezky si počkám a pokusím se z té bitvy vytřískat ještě ránu dvě navíc, aby moje narozeniny byly co možná, co možná nejlepší. Takže já se tady jenom ta, teďka tak mrcasím, Máme ještě dva spojence, máme Aliena, který by měl mít T-32 na klip, což se, což se taky stalo, Alien vyklipoval T-32. No a můj plán byl teďka takový, že ten Alien spodne tu T-54 a podle toho, kde bude, tak já se rozjedu a zkusím si do té T-54 ukrát ještě nějaký damage. takže Alien jede, uh, spotl T-54, Dalí teda jednu ránu, bohužel T-54 ho zapálila a náš zavisacárný v alienovi neměl hasičák, to znamená, že dohořel, že zbývám už jenom já a ten náš Tortoise, který teďka zaklepoval C, což byl dobrý tah, to znamená, že i kdybych teďka umřel na tu T-54, tak tu už vyhrajeme na body, protože ten Tortoise má ještě spoustu HP, než by ho ta T-54 ustřílela, tak by to bylo na dlouho a nestihl by to. A koukám teďka ta TP4. Ne, má opravdu, sto, má, má opravdu stokový dílo, to a stokový dílo. A teďka využiju těch svých 10 stupňů deprese. Dám mi tady ránu, on mě mysne. Uh, což znamená, že mám teďka výhodu. Uh, teďka mám výhodu toho, že jsem, uh, že jsem na vyvýšené pozici. Zapl jsem si adrenalin, tady na té TP4 ránu, ona vystřelí, byla to ještě navíc vykřičničková rána. A touhletou poslední ranou si doklepnu, protože vím, že nestihne nabít. Takže jsem si ukradl svůj čtvrtý kill a můj damage se zastavil na hodnotě 4483. Což je opravdu krásný výsledek. Už jenom z tohohle z tohohle nástřelu asi můžete usoudit, že to bylo MK a díky narozeninám nám toto byla opravdu skvělá bitva a hlavně toto číslo 395 tisíc výdělek, to má skoro 400 tisíc výdělek za jednu bitvu, byl hlavně důvod, proč jsem tuto bitvu zveřejnil. Mko, Válečník High Caliber, levhajzlova medaile. A tady legendární uh, stužka za Damage a za poškozený, uh, poškozený moduly a posádky nepřátelských vozidel. Když se koukneme tady do uh, tabulky, tak tady vidíme nádhernou hodnotu 1608 Base expů, Což je opravdu hodně, tato hodnota by stačila i na uh, MK na nejtěžších desítkách, což je třeba VKK. čko uh, aktuálně, kdy dát MK je opravdu, opravdu uh, náročný. Hráli jsme v podstatě dva, celý tým uh, zahrál úplnou šišku a akorát ten Alien, který měl první třídu a já, jsme to potahali a měli jsme skoro 9000 zemeč, uh, takhle spolu ve dvou a pozabíjeli jsme celý, celý animácký tým ve dvou, killů, takhle pospolu. 4483 damage, jak jsem zmínil. Co se týče efektivity střelby, 18 Ram jsem vystřelil, 17 trefil a všechny trefení penetroval. Ještě tady je 910 uh, spotting damage, to znamená nějakých 5400 combined. Když se koukneme na kredity, uh, tak tady máme uh, celkově, viděl jsem uh, 351 tisíc uh, čistýho, což je fakt brutální vydělat... Uh, 300-400 tisíc je, je fakt hodně. Možná to bude i moje bitva, můj rekord v počtu vydělaných kreditů za jednu bitvu, kterou jsem kdy vůbec zahrál. Takže docela příjemný. A hlavně tady, co se týče zkušeností, tak díky tomu, že to byl jakoby pětinásobek, protože na rozeniny, já měl zaplý střední booster, to znamená modrý booster, povedlo se mi získat přesně 2000 volných zkušeností za tuhle bitvu. Kdybych byl mýval fialové boostery, který teda nemám, kvůli čtvrtnásobkům už mi došly, tak bych měl za tuhle bytu nějak kolem dvou, dvou a půl tisíce volných zkušeností. Nicméně, i takhle si myslím, že ty dva tisíce jsou opravdu víc než dost. Takže toto byla moje bitva s Revelry SEčkem a ukázka toho, jak vydělat 400 tisíc během 5 během, minut a 52 vteřin. Dobrý den, těšilo mě. Tak jo. Takže to by bylo všechno z tohoto komentovaného replaye, z tohoto videa. Já vám moc krát děkuji, že jste video shledli až sem. Pokud, se, pokud se vám video líbilo, můžete rozhodně ohodnotit palcem nahoru. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla žádná další videa z mé tvorby. Klikněte na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv zapnu stream nebo nahodím nové video. Rozhodně tak učiňte, protože se opět trošku budu vracet s aktivitou streamu. Plus budu streamovat Československou ligu, takže určitě o to nechcete přijít. Tak jo, ještě jednou vám poděkuji za sledování, mějte se moc hezky. Já jsem Xero, toto byla eh, síla výdělečných baget, mějte se moc hezky a zatím ahoj.